Evelyn se plížila rušnými ulicemi. Stíny jejího těla splývaly s nocí. Oči jí v temnotě slabě jiskřily. Toho by si ovšem všiml jen ten nejbystřejší pozorovatel. Opilci, námořníci a kurtizány halasili a korzovali po nedaleké hlavní třídě v blažené nevědomosti, že z míst, kam nedopadají žádné paprsky světla, je pozoruje démonka. Ta je naopak viděla naprosto jasně a přepečlivě je hodnotila. Evelynin pohled se zastavil na muži, ležícím ve strouze z lahví řepného vína, zvolna vyklouzávající z prstů. Za normálních okolností by se někým v takovém stavu vůbec nezabývala. Nejedla ale už několik dní a byla natolik zoufalá, že byla ochotná vzít v potaz i jeho, byť jen na okamžik. Bylo by to tak snadné. Stačilo by ho nalákat do některé z četných uliček daleko od záře pouličních lamp. Tu myšlenku ovšem zahnala, když viděla, jak po opilcově tváři přeběhl šváb. Nebyl ve stavu, aby cokoliv cítil. Jeho vzrušení by bylo jen slabé a matné. Postrádalo by onu nutkavou touhu, kterou tak ráda vydávala ve svých obětech, než se do nich pustila. Možná by mu musela utnout celou paži, aby z něj vůbec dostala nějaký výkřik. A to byl ten problém. Po bezpočtu chodů už Evelyn dopodrobna znala svou vytříbenou chuť. Potřebovala, aby její oběti cítili každičké bodnutí, každé kousnutí, každý kousek masa, kterým strhla svými pařáty z těla. A člověk ve stavu jako on by byl nudný a neuspokojující, zcela nehodný jejího času. Odvrátila se od opilce a pokračovala po bahnité promenádě kolem oken zaplivané hospody osvětlené svíčkami. Její dveře právě s říhnutím prorazila jakási tlustá ženština a s okousaným krocením stehnem v ruce se vypotácela do noci. Evelyn se na chvíli zamyslela nad tím, jak by ji mohla nalákat do své náruče a poté do onoho nevýslovného pekla, jež by následovalo. Démonka sledovala, jak její vyhlédnutá oběť hltá zbývající maso, aniž by vnímala jeho chuť. Hluboko v jejím vnitru spatřila cosi, jakousi melancholii, která by vše pokazila. Evelyn měla raději bolest, kterou způsobila ona sama. Pokračovala v cestě a klouzala skrz stíny města. Minula další dva opilce, obešla žebráka, škemrajícího o almužnu a protáhla se mezi hádající se dvojicí. Žádný z nich ji nezaujal, ani co by se za nehet vešlo. Ubližovat jim by bylo jako utrhnout květinu, která již dávno uvadla. Ona měla ráda své koprtiny vysoké a zdravé, jen takové mělo smysl utrhnout. Zmocnilo se jí hrozné pomyšlení, když se rozhodla lovit na tomto bídou a špínou prolezlém místě. Vzrušení z poslední oběti může co nevidět vyprchat a pak by celé její nitro, kdyby měly sídlit pocity, pohltila nekonečná prázdnota. A pak ho spatřila. Ten švihák, opouštějící jeden z lepších hostinců, vysloveně zářil. Byl oblečený elegantně, avšak nepříliš nápadně. A za broukání jakési svižné melodie kráčel ulicí s překrásnou kyticí. Dvojce šlahonů na Evelyniných zádech se zachvěla vzrušením. I z téhle dálky cítila, že je onen muž sám se sebou naprosto spokojený. Vystřelila za ním a dávala si moc dobrý pozor, aby svou kořist neztratila z dohledu a přitom jí neupozornila na svou přítomnost. Šel téměř půl hodiny, než konečně zabočil na dlouhý chodníček, vedoucí k vile z tesaného kamene. Na jeho konci vystoupal po schodech k těžkým dubovým dveřím svého domu. Evelyn zamířila svůj pohled do oken, aniž by musela jedinkrát mrknout. A viděla, že se jedno po druhém probouzelo teplým světlem svíček. Do místnosti vstoupila střízlivě nalíčená žena ve večerních šatech s vysokým límcem a přivítala muže vřelým obětím. Darovanou kytici přijala s hraným překvapením a vložila ji do čisté vázy hned vedle té, v níž byly květy obdržené před několika dny. Zájem démonky rostl. O několik okamžiků později vběhly do místnosti dvě děti, sotva odrostlé plenkám. V jejich širokých úsměvech se třpytily drobné zoubky a zprudka objeli muže kolem nohou. Ačkoliv celá scéna vypadala jako stělesnění domácí pohody, Evelyn dobře věděla, co najde, pokud se ponoří trochu víc do hloubky. Trpělivě čekala. Sledovala, jak svíčky jedna po druhé zhasínají, až se nakonec svítilo už jen v salonku. Muž v něm osaměl a usedl do vysokého křesla, ve kterém si chtěl vychutnat dýmku.
Evelyn se vyplížila ze stínů a její temné, přízračné končetiny se přeměnily do hřejivé lidské podoby. Démonické šlahouny jí zmizely za zády a zbylo jen překrásné tvarované ženské tělo, jehož bujné křivky nemohlo žádné oko přejít bez povšimnutí. S jemným kolébáním boků zvolna přešla po trávníku k oknu. Už byla téměř na dosah od skla, když ji muž konečně spatřil. Vyskočil z křesla a dýmka mu téměř vypadla z úst. Evelyn mu jediným pokývnutím prstu naznačila, aby za ní vyšel ven. Opatrně se přikradl k hlavním dveřím a váhavě je otevřel, aby mohl zjistit, co za krásku mu to stojí za oknem. Přešel po trávě až k ní, plný zlé předtuchy a ještě mocnějšího očekávání. Kdo jsi? Zeptal se plaše. Jsem vše, co jen budeš chtít, ujistila se démonka. Evelyn se zahleděla muži do očí, ponořila se do hlubin jeho duše a našla tam přesně to, co hledala. Onen drobný výhonek nespokojenosti, jenž roste i v tom nejšťastnějším člověku. Tady to máme, pomyslela si. Vše, po čem touží, ale nemůže to mít. Moje rodina, vydechl muž, neschopen dokončit myšlenku. Démonka se k němu naklonila. To je v pořádku, zašeptala mu do ucha. Vím, co chceš a cítím i tu vinu, ještě stravuje kvůli tomu, že potom toužíš. Dostaň to ze sebe. Opět se otáhla a kochla se pohledem na to, jak bezmocně podléhá jejímu kouzlu. Můžu mít tebe? Zeptal se rudým studem, za svou opovážlivost, zcela přemožen podivnou touhou zmocnit se jí přímo zde, na trávníku před domem. Samozřejmě, hlupáčku, proto tu přece jsem, přikývla démonka. Špičkami prstů se dotkl její tváře a jemně ji pohladil. Pevně si jeho dlaň přitiskla na svou kůži a slabě, svůdně se zasmála. Tento sladký, něžný, šťastný muž bude dnes patřit jí. Může jí dát tolik bolesti a ona si ji všechnu vezme. Z otevřených dveří domu se ozvaly šoupavé kroky v měkkých trepkách. Je všechno v pořádku, drahý? Zeptala se žena. Všechno bude báječné, miláčku, odpověděla démonka za manžela, jenž nebyl schopen slova. Obchod byl rázem ještě sladší a vyhlídky lákavější. Na každém záhonu se našla jedna krásná kopretina, kterou stálo za to utrhnout, a jedno poupě, jež mohlo vykvést do krásy, zatímco vše pozorovalo. V temných zákoutích Runeterry pátrá démonka Evelyn po své další oběti. Nejprve kořist naláká na svou svůdnou masku lidské ženy a jakmile daný nešťastník jejímu mámení podlehne, ukáže se Evelyn ve své pravé podobě. Poté smrtelníka podrobí nevýslovnému mučení a vychutnává si jeho bolest. Sama démonka to vše považuje jen za nevinnou zábavu. Pro zbytek Runeterry to jsou děsivé příběhy o pokřiveném chtíči a hrůznou připomínkou ceny, která se platí za nezřízenou touhu. Evelyn nebyla vždy zkušenou lovkyní. Zrodila se před celými věky jako primitivní, beztvará síla, obdařená sotva špetkou rozumu. Tento rodící se náznak stínu přežíval staletí, aniž by vnímal své okolí a projevoval o cokoliv zájem. A v této podobě by i zůstal, kdyby vše nepřevrátil na ruby ohromný konflikt mocných sil. Runové války, jak se později těmto bojům říkalo, přinesly dobu hromadného utrpení dosud nevídaného rozsahu. S tím, jak lidé po celé Runeterře prožívali nesmírné množství bolesti, muk a ztráty, probouzel se stín k životu. Nicota, kterou znal po tak dlouhou dobu, zvolna nahrazovaly šílené vibrace světa zmítaného utrpením. Stvoření se chvělo vzrušením. Runové války nabíraly na síle a muka světa byla tak intenzivní, že je stín ani nebyl schopen všechna pozřít. Napájel se veškerou bolestí Runeterry a nacházel v ní nezměrné potěšení. V této lázni pocitů tvor rostl a postupem času se přeměnil v něco víc. Stal se z něj démon, hladový duchovní parazit, krmící se na těch nejzákladnějších lidských emocích. Když boje konečně utichly, utrpení světa odeznělo a démona se zmocnilo vzrůstající zoufalství. Jediné potěšení, které kdy znal, se rodilo z bolesti jiných. Bez ní necítil zhola nic, stejně jako kdysi. Když svět nedokázal démonovi poskytnout strádání, které tolik potřeboval, musel si jej zajistit sám.
Potřeboval způsobovat bolest ostatním stvořením, protože jen tak mohl opět cítit ono radostné rozechvění. Zpočátku představoval lov pro démona velkou výzvu. Ve své stínové podobě se sice mohl pohybovat zcela bez zábran, ovšem pokud se chtěl nějakého člověka dotknout, musel na sebe vzít hmotnější formu. Provedl několik pokusů o vytvoření fyzického těla ze stínové podstaty, jenže jeden výsledek byl hrůznější než druhý a pohled na něj potenciální kořist vždy vyplašil. Démon si uvědomil, že potřebuje tvar, který by lidskému oku lahodil, a jenž by nejen přilákal oběti přímo do jeho spárů, ale navíc by jim nabízel příslib extáze zrozené z jejich vlastní touhy, aby byla následná bolest o to sladší. Ukrytý ve stínech začal studovat svou budoucí kořist. Upravil své tělo dle jejího vkusu. Naučil se říkat to, co chtěla slyšet, a chodit způsobem, jejž považovala za svůdný. Během pouhých pár týdnů zdokonalila znovu zrozená démonka svou podobu natolik, že dokázala lapit tucty obětí očarovaných jejím vzhledem, aby je pak mohla vlastníma rukama umučit. Ačkoliv si plně vychutnává úžasnou bolest každé své kořisti, nikdy nemá dost. Lidské touhy jsou totiž slabé a nikdy nevydrží příliš dlouho. I bolest, již zažívají, je příliš prchavá, takže jí poskytne jen drobné střípky potěšení, které jí vystačí sotva do dalšího krmení. Touží po dni, kdy se jí podaří uvrhnout svět do vše pohlcujícího chaosu. A ona se tak dočká návratu té čisté, bouřlivé extáze. Evelyn zabila Vayninu matku a otce v jejich domě na území Demácie. Wayne se zrovna vracela domů během tohoto incidentu a na malý okamžik zahlédla Evelyninu tvář. Byla z tohoto incidentu traumatizovaná a zasvětila svůj život hledání a ničení monster a démonů. Přičemž jejím největším cílem je najít Evelyn a pomstít se. Děkujeme všem našim Patreonům, kteří podporují náš mrtvej kanál. Moc krát díky.